Krátko pred 9 hodinou tu v Pražskom paláci kultúry sa schádzali účastníčky zjazdu Československého zväzu žien, zastupujúce takmer miliónovú členskú základňu tejto významnej spoločenskej organizácie. Na jednání sjezdu byli přítomní soudruzi Miloš Jakeš, Ladislav Adamec, Ignác Janák, Karel Hofman a další představitelé a hosté. Jak konstatovala v úvodní zprávě soudružka Marie Kabrhelová, přestože bylo dosaženo v posledních 5 letech výrazných úspěchů v mnoha oblastech činnosti Svazu žen, bude v příštím období zapotřebí zvýšit podíl organizace na přestavbě a demokratizaci, na prohlubování rovnoprávného uplatnění žen ve společnosti. Zdůraznila potřebu lépe využívat jejich schopností, talentu a pracovních zkušeností. Vždyť z celkového počtu zaměstnaných žen jich má 54% středoškolské a vysokoškolské vzdělání. Přesto se je nepodařilo dostatečně zapojovat do řídících funkcí. Potvrdzuje to aj fakt, že napríklad v prvej etape volieb do rád pracovných kolektívov bolo zvolených iba 14% žien. V Jase Bardejov zvolili 47% žien. V Tatramate Poprad, napriek tomu, že tu pracuje až 46% žien, majú v rade pracovných kolektívov iba 20% zastúpenie.